Takže moc to neplatí. Uvidíme, jaký bude referenční čas po prvním kole prvního jezdce. Škoda, škoda, netrefil se. To bych mu dal normálně dvakrát vteřina, ne? To jako není penalizace, teda DSK. Tak, já musím zvědat teďka, jaký maspe zvolil způsob průjezdu. To teď je, ale ne? Jel dvakrát stejně. Jel dvakrát stejně. Matí. Byl skvěle, ne? Podle mě ne. Je, podle mě je. Osmičku. Dvakrát stejně. Stejným směrem. Obě osmičky. Jel. Jel to dobře. Mně se zdá, že to je s tým směrem, ale vy jste tratáci. Já se podívám. Tak a Maspe nám projíždí poslední rotaci a blíží se do cíle. Cíli na správně, čas máme minuta 51,80.